Já jenom budu potřebovat do toho sklepa, takže jak když ty na to serem a na takové video jde, tak vole, já do toho sklepa jednou budu muset jít, vole, a kdyby klipy na mě, jo, vole, čas tam byl nějaký, nebrázi jako, ale pičo, kde klíče, řekni, vole. Pičo, to mělo být ze sklepy, a tam je tady hovna kucika, já se vyzru, ty buďky mě botek. A točíme to, a kdyby tady třetí, prostě půjdu cvičky, já si tam jako kameramana, já si napiju, abych měl čtyřaky. Máte si ty nový brajle nebo bez brajly, vole, já jsem chtěl vlastně si nějak zamaskovat. Tak pojď třeba detailový, jo? Tak vlastně můj rypák vůbec nemusí šét, vole, může bych třeba kulíka? To asi rozumím, vole. Kulíka. Jo, tak já jsem kulíka, to bude dobrý, vole. Jo, to bude dobrý, vole. Já jsem kulíka. Tak, what? Nefogě, jo? JGP, so. Nummer 2, a tak vás vítáme na této sešení. Posaďte se v klidu. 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 Benči. V neklidu, klidu, klidu. Posaďte se v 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 klidu. Penganze. Bombo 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 penganze. Perché bongandea. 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 Wang gong bong. Wang gong dong. Ding dong bao. My I got this all over you. Go to Babe. Babe, Bobo, Babo, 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 Babe. Boba be boba boba be boba boba be boba boba be boba be boba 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 be boba boba be bam bam game together good ba zero ja boba zero ja boga zero ja boba boga zero ja boga zero ja Boga, Boga, get boga, Bego joga, Boga, Bego, Bego, get Boga, Bobe, get up, Bobo, get up, Bobo, go, Zelený čaj. Nejsou prezident, nezdraví vás. Piju kolu, pijeme kolu. Podle vteřin, no, já to viděl podle vteřin. Takže, tak ten čípák se na svým brýle a nic nebudu, že jsem ani nečetl. Ani nepotřeboval. Takže sponzorem tohoto výlízku je kusovka LM tvrdá. Ne z Depiny, ani douchem, ale z krabičky